Léto jinak. Tak jsem si původně myslel, že tohle léto strávím jinak. A jak se ukázalo, slova klasika platí. Letošní způsob léta zdá se poněkud prapodivný. V mém případě to platí asi několikanásob. Krásně mi to sejmulo, myslím tím Josefovu nemoc, odborně mozková mrtvice, ale latinsky nevím. Mám to v chorobopisu. 22. července nějak odpoledne mě klopla svině. Takže pak následovaly takový klasický odvozy do nemocnice, předtím volání sanitky, to se zasloužil Matěj nejvíc, nebo jednoznačně, no a v nemocnici už si mě vzali do drápku doktoři. Takže jsem se z toho údajně dostal rukou hejbu takhle, už, možná i vejš, dávám ji takhle, jinak je furt taková, jak kdyby nebyla moje, taková stažená, svázaná. S levou nohou je to o trochu lepší, ale chůze bez opory, zatím takřka, ale zatím nulová. Chce to